Zajisté, to jsou dveře. I hned jsem to zjistil. Jsou odemčené, pane. To jsem čekal. Jdu tam sám, je to moje povolání. Vaše ne. Má někdo pocit, že je tady schovaný? Taková malá rozcvička udrží člověka v kondici. Pozor, chtěl bych vědět, kterého z těch vypínačů jste použil? Toho od lustru, pane. Aha. Je to velmi rafinované. A? Jistě. Nerad bych se mýlil, ale jsem si jist, že tohle je soukromá tělocvična. Zajisté, pane. A? Poznal jsem to, co? Ano. Dost mi to připomíná mládí strávené v policejní akademii. Stará dobrá bradla, moje specialita. Býval jsem vynikající gymnasta, mistr. Byly to krásné dny prožité na mých milovaných bradlech. Ano. Stále ještě to mám v krvi. V zdravém těle a zdravý duch. Ano, zdravý duch. Zdá se, že byste rádi věděli, na co se vás chci zeptat, že? Nosil tohle brnění, by proti mně neměl žádnou šanci. Tak. Figuro. Tak, ano. Jistě. Vy tedy tvrdíte, že... Ano, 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 jistě. Jak už jsem řekl... Říkal jste, že bychom rádi věděli, ano, co rádi byste věděli, zeptat, na pane. Co se vás... Buďte tak laskav a mlčte, mluvit budete, až za vhodné já to uznám sám. Jak se jmenujete? Abel Šork, zahradník. Co tady děláte? Zahradníka. Proč jste mi to neřekl, že jste zahradník? Já to řekl. Nezahrávejte si se mnou, nebo něco uvidíte. Vyšetřují tady vážný zločin. A každý, kdo je v téhle cimře, je i podezřelý. Prý v cimře? Jak jste to uhodl? Vy jste to řekl. Ano, to jsem řekl. A začíná mi být jasné, že někdo v téhle cimře by nám mohl o té vraždě ledaco říct. Vražda? Co jste to řekla? Řekla jsem vražda. Jaká vražda? Já nevím to, vy jste řekl vražda. Já řekl vražda, vy jste řekla vražda. Ne, já řekla vražda, protože vy jste řekl vražda. Já, že řekl vražda? Ano, řekl jste, že někdo v té recím, že by nám mohl o té vraždě ledaco říct. Ještě si pomluvíme. Jak pak se jmenujete? Šork. Kuchař. Zahradník. A začíná to být zajímavé. Vy. Jste v pořádku, pane Statrstát? Kdo je ten muž? To je pan Statrstat. Jaké zde máte úkoly, pane Slátorostlat? Statrstat je včelař. Vás ano. Jsem se na nic neptal, kuchaři, chci to slyšet od něho. Cože, nějaké tajemství? Chci vědět, o co jde. Říká, že předevčírem nastydnul a ztratil hlas. Ztratil hlas? Máme zde včelaře, který ztratil hlas. Kuchař tvrdí, že je zahradník a mluvíte zde o vraždě. No, jen tak dál. Můj šestý smysl mi říká, že jsem právě narazil na něco velmi podezřelého. No, než vás propustíme, milý pane Stratosalát, zkuste si přepočítat včely. Obávám se totiž, že vám jedna bude chybět. Zničil jste mi piano!
Jakou cenu má podle vás piano ve srovnání se zločinem, který zde byl spáchán? Jenomže to je převzácný Steinway. Už není, madam. Vaše jméno, prosím. Máč Lavryová. Paní Lavryová, řekl bych, že tady děláte něco jako správcovou. Mám pravdu? Starám se o domov profesora Fassbendera přes 30 let. To naprosto vysvětluje vaši hysterii, s jakou reagujete na mírně rozladěný klavír. Je rozbitý! Porozhlédněte se po nějakém slepci, jsou to nejlepší ladiči. To, co se stalo profesoru Fassbenderovi a jeho dceři, je vážnější. A mojí svatou povinností je, abych přivedl jejich únosce do rukou spravedlnosti. Zopakujme si, co víme. První, profesor Fassbender a jeho dcera byli uneseni. Druhá, dá se říci, že ten, kdo je unesl, je někam schoval. Třetí, moje pravá ruka se grilluje. Raymonde, co se děje? Dobrý den, pane. Inspektor Kluzo právě zahájil výslech svědků. Inspektor Kluzo, superintendent Kinlan. Dobrý den. Ano, dobrý den.